Upozorňujeme cesty. Před příjezdem očekávaného vlaku dbejte své osobní bezpečnosti z důvodu možného průjezdu jiných vlaků podél nás. Vážení cestující, zrychlení osobní vlak číslo 4749 společnosti České dráhy linii S2 ze směru Skalice nad Svitavou přijede na kolej číslo 1 nástupiště směr Brno. Vlak dále pokračuje ve směru Blansko, Adamov zastávka, Adamov, Bílovice nad Svitavou, Brno Židenice, Brno hlavní nádraží, Brno Chrlice a Sokolnice. Délnice, pravidelný odjezd, 14 hodin 57 minut. Zastávku Babice nad Svitavou, vlak projíždí. Zastávka Blansko město. Zrychlení osobní vlak číslo 4749 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Skalice nad Svitavou přijel na kolej číslo 1 nástupiště směr Brno. Vlak dále pokračuje ve směru Sokolnice, Delnice, pravidelný odjezd 14 hodin 57 minut. Prosím, ukončte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Třebová. Vlak dále pokračuje ve směru Skalice nad Svitavou, pravidelný odjezd 15 hodin 3 minuty. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Upozorňujeme cestující. Před příjezdem očekávaného vlaku dbejte své osobní bezpečnosti z důvodu možného průjezdu jiných vlaků podél nástupiště. Vážení cestující, motorový osobní vlak číslo 4057 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Rájec Jestřebí přijede na kolej číslo 1 nástupiště směr Brno. Vlak dále pokračuje ve směru Blansko, Adamov zastávka, Adamov, Babice nad Svitavou, Bílovice nad Svitavou, Brno Židenice a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 12 minut. Zastávka Blansko město. Motorový osobní vlak číslo 4057 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Rájec Jestřebí přijel na kolej číslo 1 nástupiště směr Brno. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 12 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Upozorňujeme cestující. Před příjezdem očekávaného vlaku dbejte své osobní bezpečnosti z důvodu možného průjezdu jiných vlaků podél nástupiště. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4727 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Březová nad Svitavou přijede na kolej číslo 1 nástupiště směr Brno. Vlak dále pokračuje ve směru Blansko, Adamov zastávka, Adamov, Babice nad Svitavou,
Šílovice nad Svitavou, Brno Židenice, Brno Hlavní nádraží, Brno Chrlice, Sokolnice Delnice, Újezd u Brna, Hostěrátky Rešov, Zbíšov a Křenovice Horní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 27 minut.